Ahoj, vítejte u Expressu. Dneska lehce speciálním, protože se ohlédneme zpět a podíváme se, co nám přinesl v dopravě rok 2018. Rok 2018 byl na tramvajové výluky velmi výživný. My se zmíníme o osmi, které považujeme za důležité. Z kraje roku začala dlouhá výluka v Zenklově ulici mezi Palmovkou a Bulovkou. Kvůli jednokolejnému úseku si řidiči tramvají museli předávat štafetový kolík, aby do toho úseku mohli vjet. V lednu zároveň přišla nečekaná uzavírka Libeňského mostu, kdy byl na most zakázán vjezd i tramvajím. Do března se přes ní tak nedalo dostat jinak než pěšky či na kole. Hezkou proměnou prošla trať v Kolbinově ulici, která je nyní krásně zatravněná. Výraznou proměnou prošla i část trati ve Vinohradské ulici, ovšem proměna druhé části nás čeká až v roce 2019. V září a říjnu přišly výluky tramvají v centru. Nejprve praskla kolejnice v oblouku mezi ulicí Národní a Spálenou, poté byla uzavřena trať mezi Újezdem a Andělem a nakonec byl provoz vyloučen mezi Jindřišskou a Lazarskou. Ke konci roku také přišlo omezení na Vltavské kvůli špatnému stavu předmostí Hlávkova mostu. Nejprve zde nejezdily žádné tramvaje. Poté byl vyloučený úsek pouze na Hlávkově mostě a nyní je umožněn průjezd tramvají z Florence na Vltavskou. U metra také nešlo o nějaké paběrkování. Proběhla klasická dvouvíkendová výluka na trase C mezi Kačerovem a Pražského povstání kvůli výměně pražců. Ty samé víkendy byla uzavřena stanice Davidská kvůli modernizaci. Od května je plně v provozu zrekonstruovaná stanice Muzeum na trase A po postupném uzavření obou nástupišť. Došlo také k uzavření jednoho z výstupů na Budějovické kvůli jeho havarijnímu stavu. Po dlouhém přehazování, kdo má a jestli vůbec východ opravovat, jej zprovoznil dopravní podnik. A právě dopravní podnik pokročil s opravami i jiných vstupů do metra. V červnu otevřel vstup do stanice Anděl, proběhla oprava na náměstí Republiky a od října je uzavřen vstup na Karlovy náměstí. U kolejových vozidel stále zůstáváme. Snahy Středočeského kraje a Prahy o lepší zapojení železniční dopravy se v roce 2018 posunuly hned na několika místech. Na jaře započala výstavba nové čtyřkolejné trati přes bývalé Vršovické seřadiště. Snad už ke konci roku 2019 zde vzniknou zastávky Zahradní město a Eden, které nahradí zastávku Strašnice, která bude trvale zrušena. O něco nenápadnější byla podzimní výluka pražského Semmeringu, kde přibyly výhybny, stanice Jinonice byla posunuta blíže k metru a je prý připraveno i zřízení nových zastávek v místech, kudy trať projíždí. Středočeský kraj žádné nové tratě sice nemá, ale může se pochlubit zapojením všech zastávek do systému PIT. To znamená, že téměř ve všech vlacích Českých drah na území Středočeského kraje lze cestovat nakoupenou či předplacenou jízdenku PIT. Pokud si ji ovšem dokážete označit, protože ne ve všech vlacích je tato možnost. Se změnou tarifů ve vlacích vzpomíme také na tzv. Multikanálový odbavovací systém spuštěný v září. Díky němu můžeme jednorázové jízdenky koupit v mobilní aplikaci, s lítačkou nemusíme do validátorů a vlastní lítačku nemusíme vůbec mít. Průkazku lze totiž jednoduše nahrát na inkartu Českých drah nebo na platební kartu, či případně i na mobil s NFC. Ani tento systém ještě zdaleka není vyladěný, ale začíná se něco hýbat. Zastavíme se ještě u vozidel. Srpnovou smutnou událostí byla poslední jízda v pravidelném provozu jednotky 451 Žabotlem. Tyto vlaky před 40 lety započaly rozvoj příměstské železnice a vydržely v provozu neočekávaně dlouho. Ale i přesto se rok 2018 stal znamením jejich konce a dnes už jsou plně nahrazeny jednotkami 471 City Elephant. Nenahradili. České dráhy na jejich poslední linku nasadily motorové regionovy. Proto se hlavní město rozhodlo vybrat na tuto linku nového dopravce. Od prosince tak na S49 jezdí společnost Arriva vlaky a jejich zrekonstruované 845 a pár luxusních 642 Siemens Desiro zapůjčených z Německa. Důležitou událostí nejen pro dopravní budoucnost Prahy byly taktéž podzimní volby na magistrát. Do vedení se místo Adriany Krnáčové za ANO a Petra Dolínka za ČSSD dostali Zdeněk Hřib za Piráty a Adam Scheiner za Prahu sobě. Za pár měsíců zatím nic nezměnili, ale už teď můžeme vidět záměr o co nejrychlejší postavení tramvajové tratě na Václavském náměstí anebo nerozšiřovat a nebourat Libeňský most. Když už jsme u toho, ještě starou koalicí byl prezentován výherce architektonické soutěže na Dvorecký most,
který se tímto považuje za rychle realizovatelný. To je v kostce vše zásadní, co se za uplynulý rok v pražské dopravě stalo. Samozřejmě také proběhlo spoustu mimořádných událostí, ale kdybychom je měli všechny vyjmenovávat, budeme to ještě dlouho. Děkuji, že jste se podívali na naše shrnutí roku 2018 a doufám, že ve videu o shrnutí roku 2019 budeme mít také o čem referovat.